Takže čau, já jsem Stasi a vítám vás u již třetího dílu z Minecraftu. A ten první díl, ten měl hodně velký úspěch, takže to budu v tom pokračovat, rozhodně hodlám v tom pokračovat a komentáře pod minulým videem byli pozitivní. Psali jste mi, jak si mám udělat ten baráček a vybrali jste mi tu těžší možnost. A to znamená, že si ho postavíme normálně takhle na zemi. Takhle na moje základy. No základy dělat nebudu, prostě si postavím hotový baráček na zemi. A jo. A vyšel nový update z Minecraftu. To znamená, že když třeba držíte tenhle krumpáč, tak normálně zmáčknete F a máte ho v levý ruce, což je pecka. A normálně v druhé ruce můžete mít takhle meč. A co je nejlepší? Tak vy můžete takhle normálně branchminovat. A takhle si dávat ty, jo? Takže to je největší pecka. No tak my se vrhneme asi na to. A jdem stavit ten baráček. To mě začíná zase večer. To je akorát trošku vokopnu. Tak se půjdem vyspat a začneme s tím barákem. Bude to normálně nějaká malinká budka. Nebudem dělat žádnou vilu. Kdyby jsme tady byli asi 4 hodiny, no 4 hodiny zas ne, to přeháním a to je jedno. Takže už jsme se vyspali. Postel si tady vezmeme, no vycraftíme si nějaký dřevo. Jo, tak máme, jo, dobře, máme toho celkem dost. Máme tady stack a něco, skoro 2 stacky, to je pecka. Takhle dlouhý baráček, tady budou dveře. A ještě takhle jedna. Já jsem tam zase dal tu torčku, já mám v levý ruce. To ne, počkej. A můžete to udělat tady takhle, že se tam má vytáhnete. Tady vlastně můžete držet v levý ruce. To tady trošku takhle urovnám. Tak, kolik mám? Jo, myslím, že tam je 6. Na 5, takže 6. A 7. Dobře. Ježišmar, se asi chytnu shift. Jo, ještě jdeme. Jo, ještě jeden blok. Jo, teď je to pecka. Je to super. To je bomba. Jo, tady budou ty dveře. Jo, a teď to uděláme zajímavým způsobem. Já nevím, jestli mi to vystačí. Ale já si to obstavím vlastně ten obvod takhle. Jo. Vlastně vypadá to i líp. Pěkně to vypadá. Jo, máme tady někdo vodu poblíž. A jo, tam, ale to je jenom... To teče... Tyjo, tady máme normálně ten. Tady máme normálně řeku, nebo rybník, nebo já nevím, co to je. Tak to jsem si vůbec nevšim. Pardon, ale... Kašle tady můj... drobný brácha. Vůbec nevím, proč za mnou lezl do pokoje, když jdu natáčet. Jako...
ještě, že aspoň ticho, aspoň to. No, tak to mi nevystačí. Tyjo, dva. Tak to tady nějak kopneme někde. Tady. Tady kopneme nějaký dva kobly. A jo. Tady. Jo, super. To je to asi zadělám, co? Tady akorát do toho budu padat. Ježišmarja, já tam nedošla. Jo, pecka. Super. Super. Tak máme to zadělaný, dva cobblestone máme. Já to tam pak možná ještě nějak, jako tam udělám nějaký vokinka. Půjdu si tady někde pro písek, nevím, jestli tady... A jo, tamhle je, tamhle. Tam je písek. Asi vypálíme písek a... Jo, tak střecha. Střecha, střecha, střecha. Jo, tady tam vyskočím. Super. Ještě jednou takhle ten obvod. Vlastně já to udělám pak ještě jednou. Nahoře. Tady spadlo. Neva. Tak, mě to... obstavíme. Já myslím, že už je to poslední, co mám. Ale není na štěstí. Štěstí. Tyjo, tak teď to uděláme. Teď jsem se rozhodl, že bychom to mohli udělat těma. Vlastně. Jo, vykraftíme si vlastně. Ne. Jo, přesně tohle. Tak, přesně tak. Jo, tohle chci. To je přesně. Tak. A rozhodl jsem se, že to uděláme. Takhle bychom mohli mít střechu. Tady tohle pak odkopnu, to tam nepotřebuju. To vlastně udělám jenom takhle a jo, pecka. Tak já na to zase vlezu. Pak rozhodně budeme chodit třeba na nějaký branch miny a budem branchminovat, já budu branchminovat tady za kamerou samozřejmě. Protože kdybychom branchminovali třeba v jednom díle, tak by to fakt bylo hodně dlouhý. A já jakoby moc dlouhý videa z Minecraftu nechci. Mně stačí třeba z Minecraftu takových 10-12 minutek. Vlastně bude stačit asi takhle. Jo. Padá to dobře. To mě to nevystačí. To nevádí. Jdeme se vykraftit. Jo. Jdeme se vykraftit další. Tak, tohle asi bude už stačit. Jo, to by mělo stačit. To by mělo stačit. Už bychom mohli dostavit, ale jo, to dáme už. Jo, máme to. Už tam vlastně dva máme tady, to odkopnu, mám sekiru. Ty jo, nemám. To je super. Tak jo, mám baráček. Jo, teď jenom... a ještě to dělám něco. Jo, tohle a udělám takovouhle věc a tam se mám dveře, takže jdeme kraftit
Jo, torčky mám tady, to si pojďte ještě o torčku. Tak, máme dveře. Super. Hop. To já jsem měl vlastně tam udělat ještě podlahu rovnou, abych to pak nemusel předělávat. Takže tam udělám takhle. To můžu udělat rovnou, to je s tímhle. Takhle dvakrát. Jo. Tak, torčky. Tak. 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 A ještě si dáme tady tačku. Jo, dveře. Tak. A je to. Jo, teďka podlahu ještě. Já vlastně ty sleby ani nepotřebuju, takže já to využiju na tu podlahu, jako mám, ať to má trošku užitek. To já bych mohl to udělat lopatou, ale já se lopatu nemám co. Já se lopatu nemám. Uděláme normálně takhle dveřma. Dveřma tady kopat hlínu. Tak kdyby takhle fungovalo i v reálném životě, tak jo, ty sleby. Jo, a ten sleb, ten už nám nevystačí, takže už jdeme normálně. Jo, doufám, že nám to vystačí, 28 dřeva. Jo, já jsem to klikl. Nevá. Jo, to nám nevystačilo máně. Jo, tak bude muset asi. Jo, to nám nevystačí. Tam, jo, už je večer. Já si tady položím postel. To ještě nemůžu spát, jo. To nebo. To ještě nějak dodělám, jo, nemám. No, to jsou jenom břízový, ne? Tak jo. Už jsme se vyspali, ale já asi už budu končit. Za kamerou jenom dodělám ty dva ty a já si to jenom už rovnou udělám ty okýnka takhle. Tady bude jedno okýnko. Tady by asi, ne tady. Tady by mohlo být druhý, to jenom odkopnu. Tak. Jo a tady. Tam dozadu ani okénko dělat nebudu, protože tam vlastně tam se nebudu moc kam koukat, jen tady do hory. Nebo prostě do kopce. Jo a teďka už každý díl budeme začínat tady u postele, prostě baráčku. Takže tohle by asi bylo všechno z tohohle videa, doufám, že vás pobavilo. Doufám, že dáte like, napíšete nějaký komentář, který potěší člověka. Vůbec nevím, o čem tady mluvím, ale to je jedno. Takže tohle už je všechno. Já se loučím a čau.